Když se přednedávnem objevil ve výprodeji a do prodeji vlastně zavírák Two Shot, tak se hodně lidí ptalo, jestli bude ještě i tenhle ten pevný. V tu dobu to vypadalo, že už ne. A nakonec se objevil. Má teda gravírování RMF, to je nějaký sdružení lovecký, americký, poměrně velký, já to řeknu nějaký, jo, to je poměrně velká organizace. Přeložíme si to v aktualitách. Já jsem to kdysi už, myslím, že tu zkratku rozkodovával, ale nepamatuju si to, neudržel jsem tu informaci. Krásný, typický design pana Rase Kamra. Typická čepel. To je, ten už kdyby nebyl CRKT, byl by to Browning. Protože těch Browningů podle tohohle vzoru bylo vyrobených hodně. Mně se vždycky hodně líbily. I při té dílce pod 8 palců je to perfektně použitelný nůž. A to nejen pro lovecký účely, pro který je původně určený. I tím dutým výbrusem krásně vidět, jak je dutej. A ještě další věc, mám rád leštěný nože. To pouzdro jsme si už představovali. Je tady kapsička pro dva náboje do dvojky kulovnice, ale dá se použít i jinak. Dá se odstřihnout a nosit jenom to pouzdro horizontálně na opasku s tím šikovným nožem. Je to zrovna tak do prodej a výprodej jako u těch zavíráků. Možná třeba vymyslíme nějakou cenu na sadu zavírák, pevný nůž, plus třeba nějaká prémie do těch kapsiček.